Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tady kolem mě proběhl kobyl. Jo, o teraz, kemada to najdem, tak je to cheater. Máš dobrou skovku? Som v dome a to sú také dve dreva položené, som pri nich. O, tak to vyzerá dobre. Tak keď ma to najde, no tak kde sme? Jo. Čo teď tady je Michal a Zekir. Čus. A vítáme vás ze serveru Survival Games, IP adresu máte v popisku videa a co dneska budeme hrát? Hide and Seek. Jo, zkusíme to zahrát, uvidíme jak nám to půjde, před chvilkou jsme natočili vodko. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli, 11. prosince, 4 hodiny odpoledne, tak stopky běží a Zekir, točíš? No. Čili byste měli mi zase v rohu videa Zekirův pohled? Open a hide and seek. A který asi? Aha, plno. Ne, dobré. Jsi tu? A pojď tu na tento druhý. No, pozdě. Je tam som. Jo, já taky, dobré. Akorát. Kriste, aha, proč? No, dobře, to si nechám. Dobré, trošku se mi to seká. Ale mohli vidět, na kolik mi to jde. Tak já jsem při fontáně. No, já taky. Co jsi? A čo jsi? Knihovna. Já jsem redstone lampa. A redstone lampa při fontáně? Jo, tady seš, už to vidím, jsem za tebou, tu. No tak pojď, nevím kde. Ty vole. Aha. To co bylo? To seeker. No nepovídej. Jde za mnou? Ne. Kam se schovám? Je tady. Nevím. Neběžím. Tak to je asi bude hodně rychlý. Ne, je to brácia. Jasně se povedlo schovat Zekir. A já. A nevím, kde jsem. Tam je Seeker. Oni už jsou 700. Dva kouká. A hůřně. Co 700? Počkej, teraz mám 750 FPS, teraz 960, tam 1000. Já teďka, ne, já teďka 40. Fuck. Kdo to pri mě někoho zabil? Já jsem v hodě skrytý, prostě nenapadně. Já jsem už umřel. Čtyři knihovny, dva krafťáky, tři lampy. Počkej, ty jsi uzemřel, já ti hovorím, že kde jsem. Ne! Ty jsi mrtvý? Ještě ne. Jak to? Už. Už jsi mrtvý? Je to tu mapu, jsem hrál za Goldblock a tam při vstupe do toho velkého domu jeden chyba, tam se skryl a jsem tam byl celou hru. Jo. Ale kdo má tuto mapu nahrát, ona vě. Já už ma to pustí, kde jsi? Já někde vevnitř teďka. Hej. Ty, on to teďka tady vyčoroval, kdo. No aha, už tě vidím. Jo? Běžím za tebou. Pojď za mnou. Vidíš, to je ten chybějící Goldblock. Kde? Tu. Jo. Tu. Aha. Tu jsem byl a tu prostě tak. Aha, Goldblock. Kde? Za ně. Tu vonku běhá. Pojď sem. Já nemůžu. A děk, nehovorím tebe, já hovorím tomu Goldblocku. Aha. Hej, já ho prostě můžem doběhnout. No, no, cheater. Moj. Ha.
A měl něco černo, ale to čo už. Hopper je někde skrytý. Harrisonová lampa. To je taky chybí koukám Cold Block. Mega. Ten hopper kde může být? Já ani žádný hopper tady nevidím. V záchodoch jsou přece. Kone. Ne, zabili ho. Ne. Kde jsou? Tam je. A je... No tam je někde. No. Tam byl skrytý. Někde, tak. Dopad... Předposledné. Nedostanu se tam, nevidím přes ty. Vyskoč. Nevím, nejsem tam. Někde jsem. Tu. Jo. Ty vole. Ty co tak lidi. Hovno vidím. A tato mapa je dobré. Když dostaneš fence, alebo fence, kosm, alebo drevené, no tak... Tak si vyhrál. Jo. 4, znovu jestli jsi tady. Drevo. Se stretneme zase někde. Som pri tých mrežách vzadu. Vzadu, kde sa spálniš a sa otáčiš, ja som drevo. Ja taky, som tu. Dobre, tak poď, čo ja viem. Rýchle. Ja idem... Tu. Ja idu sem. Som tu. Oh. Eskej, jak kolem mě prošel. To si kdy ty teďka na ní mlátíš? Ne, a ty si kde? U toho stíkra. Je tady kousek ode mě. No tak já jsem tu. Že jsem s tím skryt nějak jinak, bo... Mě to píše, že nejsem skrytý, jako keby. Vidím to. Aha, si tě vidím. Rychlo. Teďka u stromu, ne? No, jsou skrytý. Tam je co teďka nahoře poskakuje. No ty jsi kde přesně? Já si běžel po té cestě. Pojď co radnice. To ne. Já jsem hnedka u té první křižovatky. Hm, tak jsem trošku dělal, já jsem... To je taková lampa urobená z torček. Já také. To vidím. Lampu z torček. No, teďka tady kromě proběhl kobl. A patří na tu lampu, víš, jak se tam rozbíjá? To horný, ten slep. Ne, tak to asi nějaká jiná lampa. No ne, to je při těch mrežích, ale jindě trošku. Ne, tak já jako vidím akorát jednu lampu a ta je u těch mříží. Ne, on má viděl, on má viděl. On má teďka viděl. Běžíš, ne? U baráčku a stromu, ne? Kde? No. Teď si běžel kolem stromu, ne? No a teda zdrhám pryč. No, tak jsem tě viděl, běží za tebou. Aha. Ne. To ještě 200 vteřin. Co se skrýt do domu? Já si troufám tvrdit, že mám dobrou skovku. Tady. Tady kolem mě proběhl kobl. Jo, o teraz, keď to najdem, tak je to cheater. Máš dobrou skovku? Som v dome a to sú také dve dreva položené, som pri nich. O, tak to vyzerá dobre. Tak keď ma to najde, no tak kde sme? Jo. Ja čom kobo stanova ona stena. Čo je to Seeker? Co je to Seeker? Tvoja mamka. Zeker. To bylo ošklivý. Tak... Oh. Co už? LOL! To je taký kobustovový. Prostě sloup jako prostřed cesty a on se ho nevšimne. Tak ten tam je asi normálně, mi se zdá. Ne. Teďka kolem ten sloupek proběhl, takže ne. Netrajte. Dřevo kolem proběhlo? To jsem já nebyl.
Čekaj, to je pre mňa seeker teraz. Dva soupky kolem mňa běží. Třetí soupek kolem mňa běží. Ja som zatiaľ si nejaké drevo do toho prišlo asi krabu chnúť. Proste zase. No ho ma aj zabíja. Čo toho si krás zabili. Fakt, a ja už to vidím. Jedno drevo a ešte ja a sme do neho búchali. Stoupek, drevo a drevo tady kolem jsou. Bo tu bolo tiež dobrá skrónka. Lol, ja som na domne. Či nejaké drevo, či stop a tam išlo drevo. Hej, on je stále sám ten seeker ešte, on je úplne hlubý. A prečo tady kolem mňa prebiehajú furt nejaké bloky? Lebo niekto. Hej, ten seeker je úplne hlubý, však on je stále sám. Ešte nikoho. A prečo tady kolem mňa furt bieha? U križovatky, první križovatka. A kde presne? Si pri studni? Co? Je tam pri tebe studňa blízko? Nevím, možná je tady za stromem, nevím. Teď je tady kousíček přede mnou seeker. Má ti do dřeva a do plotu. A zase umřel. Hej, pojď ku tým mrežiam znova. To ne, tam se spawne. Za 20 vteřin. No a on se spawne tam v středku cesty, on bude iba tu na zavretý. A on je úplně pohubil, že on stán, stále že se nikdo nezabil. Víš, jak jsme běželi po té cestě? Počkej, teraz do něho všetci mlátí. Teď je tady u mě, a no. Já idem. Já taky. Počkej, takže ty jsi tu? Toto? Jaké jsi drevo? Spruz alebo normálne? Normálne. Jsem vzádu úplně. Tu? Skáču. Tu? To se nevidno. Teďka běžím za nějakým dřevem. Teď jsem na trávě. Ale seeker. Seeker. To je prděl. Mrtvý. Zekýra? Arena končí. Fakt. Vyhráli jsme. Jsem mu to pít. Co ty rachy, to tady šli kolem, jak jsme na něj naběhli. Co to tam bodě, kde jsem byl? No pojď, a arena... ta posledná, posledná. To tam nevidím. Vyskoč. Skáču, jsem tam. Stále, keď ideš, tak vyskoč, buď vzadu trošku a vyskoč. Takže potom je taký umění se do týce důlky trefit. Tato mapa je tiež dobrá. Abo ta prvá, čo je? To je jaká mapa, já nic nevidím. Hotel. Čiže to jo, tu tak... už ty budeš poznať. Jo, to jo. Víš, že to je ten hotel, který si myslím taky. Ten úplně původní. No, jsem na autíčku. Co seš? Jsem crafting. Já jsem... knihovna. To skáčem. Dobře, tak padnu. No, dobré, běžím. To postavíme na sebe, ne? No to vlastně nejde. Nejde. Jo, to je tenhle ten. Hop. Já už stojím. No, ty to máš ľahké. To je taký crafting. Jo, o tom radil. Já už jsem. Hidden. No počkej, já vím kam přelezu. Jsi to tady vidět. Vidím někde. Jo? Jindě. Je to tady. Tak jsem na místě. Já nevím, kde mám jíst. Jak jsou v té chodbě takový postraní, tak tam se někam běž. Ty postraní místnosti malý. No tak to je jasné, Andře. Škodně, Seeker někde zatím. Jsi nějaká místnost. Seeker je někde venku. A to je okno von. Ven bych nechodil. To jsou na kraji mapy. Ven bych nechodil. Pohodové tu běhá knihovně v pohodě. Co tu pasí na prériách? Co tu pasí na prériách? No já. Už kosím trávník. A co? Nevím. Víš, to by byl borec? Já ten melon. Melony mají to také ľahké. Prostě se dá tu na. A tu prostě. Jaký víš, že by byl borec? No. Celou hru někde běhat po mapě. A nebejt zabitej. Se nedá. No, když by to bylo seeker jako teďka, tak jo.
Teď věřím, že u té minulý hry by se to dalo. Nebo myslíš, že ne? Nevím. Pojďte, XP. Kde ten Seeker? Je to běhám bohaté lista, ale... Já už jsem kdyby na místě. Kdyby si viděl někdy někde běhat kratší, tak povedz. Zatím tady kolem mě jenom běží jedna knihovna. Tak někdo píše, toto bude ještě standa, no to musím souhlasit. Jdem hledat na druhé poskoje. Furt ten von se spawnuje. A uvíra. Tak zabíjajú. Dva ja som zatiaľ. Ty si na prvom poschodí? Lebo ja som na ja druhom. Ja som na prvním. Proste, jak sme biehli dovnitř, tak som šiel doleva a hnedka do první místnosti. Tak počkaj, ja ti idem nájsť. Idem niekde k tebe. Konejka probiehol jukebox. Normálna vec. Tak vždycky kolem tebe běhaj. No a, pohada. To je ještě sranda. Nemlaďte ho. Je nevím, jak se dostat tohle. Crafting kolem mě proběh. To jsem nebyl asi já. Teďka kolem mě chod. Chodbě proběh. Teraz ještě jdem do iba. Takže hodíš dnu. A doleva. Počkej, kde je vchod tu? No. Ale tam je Seeker. Jak jsme se spawnuli, tak tím vchodem. A je prvá místnost, hej? Crafting proběhl. Počkej. Tu? Jo, jestli jsi v místnosti, tak jo. Počkej, místnost. Malá místnost. Čo je v té místnosti? Knihovny. A jedna z nich jsem já. Knihovny. Ty to nemůžeš být. Proč ne? Tu? No, tady, teď je tady krafťák, to seš ty, pokládám. A ty jsi kde? Už jsi blok? No. Napravo, horní knihovna. Tu? Napravo prostě, napravo, když se pláš do ven jakoby z místnosti, tak napravo. Ten soupek jeden, jak tady je, z těch knihoven. Já jsem ta horní. Ten. Tento, hej? Já nevím. Nebo tento. Nevím, ale asi. Nie, už viem, ktoré o tých, keď do teba tak buchnem, tak ty blikáš. Tieto nie, o ty, viem, ktoré. Vidíš? No tento, hej, hej. Ja tu viem, keby niekto prišiel, tak ho zbijeme. Ešte mám minútu, tak neviem. Poďme sa oba prechádzať. Ne, zostaň tady, dajte sranda. My toho Seekera stále zabíjajú. No práve, ty sa chceš... Já jsem slušil ve vozku. Co budeme hrát teďka po tomhle videu? Nevím, můžeme dát Skywars nebo něco. Skywars se mi nechce. Nebo Annihilation. Taky moc ne. Já si zkusit tu Hamachi, co jsem ti posílal. Velký hovna. Tě to dám potom asi až večer. Večer. Kdy je večer? Nevím. Už zase? Jo, já jsem vyskakal tu. Na přes mě, ne? Aha, vždycky jdem tu. Tam se asi neschováš, spíš po blok blíž zkus, ne? Jako mi na ten šedivý. Počkej, mě to odpočítává normálně. Ne, nemůžem tak tu. Co jsi nekýr? Čo? Tak jsi blok. Jsi jako je tradiční blok v tom okně, ale jsi blok. No ano, vůbec ne, workbench. Zekir, vyhráli jsme. Je. Konec. To už nestihneš. Zbijem. Jo, ty nachyťte v tom bokně. Tak tady byl. Hej. Tak. Kam jdu teď? Prvu. Oh. Prvu? Jsem v prvý. Tu jsem, na kraji. Tu. Jo, tady seš, dobré. Tato mapa. Počkej, na chvíli zapnu shadery. Life render. Ještě máš čas, ještě ani jsme všichni. Tak. Tak co máš jít? Je ještě ne. Už. Ty si pospěš? Chucho.
Jak je to tiež, že si môže teďka užiť. Jak to vypadá se shaderama, tá mapa? U mňa vidíte, ako vypadá ve Fateful 64. Ešte mám tieto. To je tiež pekné. Jak sa menuje? Ešte. Ukáž meno třeba. Zabal som Marmip a Chocapic a ešte dám si Drius Vibrant Shaders. Oh. Ukáž názvy do videa. No veď, ja to dobre pínam. Prosto vypnem. Tak, dobre. No, ešte nás hráču, ešte spes. Ja mám... Zostal na 400. 600. Keď pozerám tam, ešte približím. Ešte dám 1000. 63. Získal všech peska, nebo jak? Dám tisíc. Jaký rád? No. To dáváš přes F3, ty FPSka? Já tam zapnu to zaraz. Tak ukáž ještě přes F3, ať to je zdokumentovaný. Stejně ještě čas. No tak ono to je vidno, bo já mám ještě zapnuté show FPS. Dobře, ale to v tom videu bude vidět? No hej, to je normálně velké. Je to normálne. A o 1000 mě dal jsem do 960 asi iba max. 1000 možná ne. Počkej tady do oblohy, tu nahoru, uprostřed obloha. No viděl jsem tam pozeral. To bylo těch 960? No. Tak teďka se jde na dva články render. A do oblohy nahoru. No stačí mi dole a nic mě na to dobré. Kolik? Ne, mě to nepustí. Nad 1000, a už 1000, 1050. Taky už to odčíná, jak si to vrať. 16, dobré. Mě by to utiahlo aj 20, ale načo? 16, stačí. Co TNTčko? Já jsem zlatý blok. A kde si? U TNTčka nějakýho. Skáču. A já, no tak pojď. Tak já jdem ku TNTčkám tam. A já? Čo, kam mám jít? Zlatý blok, orečka. A počkej, pod za mnou. Teďka některý jsi. No. Tu, skáčem. No. Po tu. Pojď. Hore. A kam? Po tu. Na parkour. Trošku. Dobre, jsem tu. Tak, teraz tu hore. A tu. No, jsem tam. Tři. Kde jsi? Dva. Kde jsi? Nahoře, jak jsme skákali parkour. Dobré, jsem blok. Ale já mám se snaží vyskočit. Zrubě vypadně odsaď. Já tě nevidím. Nahoře jsem. Pojď ještě vyššie. Ještě vyššie. Pozdě. Ne, už jsem blok. Je tady sikr, nemůžu. Já jsem úplně hore. Nemůžu. Až tak odejde sikr. Hoď tě. Ne, my si už možná náhodou nespat. Už jsi šel dole, no pojď. A jak tam mám skočit? Ty vás jsem to... Vidíš, tu jsem. Ty jsi spadol. Jo. Pojď hore. Snažím se. No, jsi tu? Ne, skáču. No, já jsem tu na to TNTčko. Chtěl si podívat tu, no. Ne? Hop. Ty vám myslíš, že to skočím? Pojď. Ne, alespoň se nespat až dolů. No, mě se otoč, no. Dobré. A pojď hore. Počkej. No, jsem nahoře. A tu pojď. Tu, a tu. Tu, pojď nepozerat, budeme na tu mapu. Okej. Okay. Vidíte seba. Počkej, já jdu nahoru. Počkej, dám ono screen. Velký. Pojď vedle mě. Pojď, nebo no. Takhle. Tak a... Takhle, ne? No, dobré. A já se ještě takhle vyskrinuju mapu. Já si ještě takto zapnem shadery. Seekers is noob. A počkej, dám tě lagless, ty jsou taky méně náročné. Jak to vyzerá v tom. No, a v tom to už zrobí, ne? Bacha, si jeden sem skáče. Co ten diamant tady dělá? Je to debil? Ten, koko ten diamant. Shodíme ho. Myslíš? Oh, ne. Dobře. Ty jsi umřel. No. Myslím, že tam nepůjdeš. Co? Aha. Uh-huh. Hej. Nepůjdeš? Ne. No, že to je ten diamant debilní. Tak po ten diamant pojďme těba nechám. OK. Počkej, to je tam. A už jde za miny, takže... Už asi jste mrtví. Počkej. Potom jde nějaký jiný seeker. No, vidím ten tom. Tak ho zhoďte. Kde? Tady. Já umřu. No, tak se kdy jdeme hledat spolu. Ne. To je žít.
Ja som ťa chcel zabiť, akože. To je nejaký blbec skočil do lávy, idiot. Si dement. Dement, si mi zničil tie, hore. Je tam ešte furt ten diamant. Ja, kde si? Teď som sa teprve spawnul. Jaha, už ťa vidím. Už letím dole. Kde si? Už, počkej. Už idem. Hej, sa snaží dostať. No tam ešte furt ten diamant. Není. Ja ešte tam furt stojí. Předtím tam takhle nebyl. Nie, to je len blok. A předtím tam takhle diamant nebyl. Ale tam už nič nie je. Tak kde pak seš? Ja... Ja sem... Ne, kde sem? Ja neviem, neviem. Ja sem u červený houby. TNTčka tady. Počkej, TNTčka. Ešte diamant niekde a TNTčka. Diamant a TNTčko, jo? Mhm. Nie, diamant. A bacon. Nie bacon, ale bacon. Bacon. Bacon je slanina. No. Slanina to bude behať. Ešte aj kovbok. Aha. Kde sú kovboky? Tam. Tej, aké sú. A tam. Pravde, že ja sa k ním mám dostať. No, do vody som skočil. Skočil do vody? Do vody. Nevidím, kde je ten výtaž. Ja som bol raz kovbok, ja som tu na... sa skryl. A nič, proste. Tak chybí diamanty. To ma treba na všetko poklikať. Ja klikám na všechno, co najdu. Hej. Tu je. Mám mŕtvy. To nus? No. Dobře. Jedeného. Haha. Lebo do mňa buchol. Kebyže do mňa nebuchne, no tak ostávať, ale idem. Lenže do mňa buchol. Ale. Tak. Jeden diamant a jeden... ten, jak sa to menej, kovok, no. Kde sa ešte vidím diamanty. A nic. Čo sú ešte kovboky? A ja budeš ti potom skúsiť tú hamači. Otváraj! No ja ho vidím. Ne, že by sme ešte mohli dať natočiť. Už to skončilo. Tak dáme krko... dáme ešte jednu, nie? Máme 620, tak si řekni. Tak poď... po tú strednú, tretiu. Ten charge? Mhm. Uh-huh. Som tam. Som tam. Mám šejdry. Aha, to je tá mapa. No, no počkaj, sme ešte nehráli. Tuhle tu mapu. No. Prd vidím, jedno se. Jednoduchce si vypnem šejdry. OK. Máš vypnuté? To som vyletil. Hej. Čus. Čus. Kde berete skiny? Minecraft.net. Sprdele si ich ťahám. Som crafting, som napravo hneď, napravo. Ja som Heybel. Kde si? Skáčem. No ja som ten hejbel pred tebou. Dobre, tak ja idem asi do... ticho ja vonku niekde. Čože som workbench. Dáme sú hejbeli. What? My sú... dobre. Počkaj, vidíš tu na... nie, počkaj, hore. Nie, hej, túto mapu, som tu som rastal celú hru a nikto tu neprišiel ani do tejto miestnosti. Ja som hejbel. Ja som mohol také, mohol si ísť ku mne, ja som mohol ísť ešte, čo je, počkej, ja tam mám, je niekto. Tady asi ďalších 20 hejbel, takže ja som v pohode. Ja tu mám vedľa seba 3 craftingy. Tam hore niekto je. What? Čo, teda sa pozriem. Už by mohol sa ti pomaličku dať. What? Tam niekto bol? Už nie. No, tak idem naspäť. Ako sa tu ide? Ať trošku vidím nieco. Dobre, ho som skrytý. Ja aké. Ak nie som, tak mám kde utekať. Tým na hore.
Naskočím. Říkám, já tady mám... No tam je běhá kytka, červená, ta to tady má dobrý. Červená kytka. Mě to zablokoval. Tak jo. Tak jsem to napísal. Alebo tento. Jsme zrníkmi. Na co? Tam běhá červená kytka. Po stromech. Nějak se buskom, ne? Fuck. Taky už nenašel, ale zdrhám. S půlkou srdíčka. Beacon Mares od postavil. Já nevím, jestli furt běží za mnou. Co prostě postaví? Ty vole. No, budeme se ještě dovolit nějaký vyskákat, se nedá, se jdem pozřít. Nebudem čekat. Fuck. Počkej, tam se to vyskákat hore. Tak to na moment tak nikdo nenajde. Ty vole. Dobujem prostě tu hore. Jaký já tady běhám? Jak idiot. No nic, co tu jde. Ne? A co, že ty já seš? Taky. No, já jsem v také místnosti. A co seš za blok? Nepovím. Já ještě nejsem mrtvý, takže. Ať proč? Dobré, ani se tu naspawnuju. Ty sikry. Ten to odjde a pojďme tam hore. Jo, no mě podle mě vě. Oh, Zekir, pomoc. Já tady furt běhám jak idiot. Hej, Zekir, já už jsem se dvakrát úplně dohýloval. Mě už dvakrát zbývaly jenom 10 a pokaždý jsem se dohýloval naplno už. Dobro, že šel preč. Au? Hej, o mě jeden seeker vě, podle mě. Jedím na specem. Myslíš? Hej, on na mě všel čas pozeral. Já jsem se vrátil na město. Ty ještě žiješ? Jo, už asi minutu tady běhám do kolečka. Po cestě. Za mnou už běží asi 10. 10 cyklů ani je. No a běží za mnou všichni. Teď se proběhl asi kolem 5. Asi vím, kde jsi. Au. No tak teď jsem umřel. Aha, už tě vidím. Hej, já ty vodil, asi, hej kámo, asi fakt 6 koleček jsem si dal takhle okolo. Pozeraš tím sklom dole? Pozeraj tu dole. Vidíš to workbench, co to skáče? Ty šmejde. Ne. A to prdel. Tak kde pak chceš? Ne. Ty smrt. Aha. Kolko se něček ti ostalo? 6. Co se zrovna meče se na prd? Víš, já jsem to ještě i povedal. To bylo dobrý, no. Hej, já nevěděl tam místnosti, já jsem prostě hey, náhodou prostě naběh. Někdo dostaje červenou květku a s tím se má skryč. Prostě, já vím asi, kde si bo to jsou samé hejbe. No. A prostě červenou květku hledaj. A jako prostě novou zítku. To je jakši. Že tu jdeš, tu jsou všadě. Ha, čuseky, jsem za tebou. Hen, tu jsou všadě ty květky. Jedna červená kytka běhá tady venku po stromech. Nevím, jestli to ještě teďka. No, tak počkám, bude někde na stromu. Tu na hejbele musíš, aby se dostal na strom. Konec. Teď já vyskočím, a tu někde. Tady byla, já jsem teďka tady na konec toho stromu proběh. Teď je to na hodně stroj, nebo je to za... Teď co? Počkej, já se pám, kolik mám natočit. Čekej.
Mohli by sme ešte tú štvrtú mapu, tu ešte nebola. Máme 34 minút, tak si řekni. Poď na tú štvrtú, poď na tú štvrtú, štvrtú, štvrtú. Village, village. Nejde. Počkej, village. Aha, veď to bolo už. A tak si jedno. Škoda, to tady není tak... ako na HFMC, si môžeš vybrať, co bys bol za blok. No, aj to tady niekedy bolo. Jo, to tady je lidí. A no, proste niekto stane červenú kvietočku a to je ešte aj malé. Tady zdrhne, že ťažko sa do toho trafia. No, zase poď ku tým režiom, tu na. Na začiatok. Som vlna. Oh, neviem, ja som Cobblestone. Neviem, kde idem. Neviem, kde idem. Neviem, kde idem. Nie, tu to nechyba, nie. Nie ten dom, kde chyba na postele na bylo. Niekde je dom, kde chyba na postele. Ah, mám to. Tak to neviem, jestli som sa s těma blokama spojil. Ty si čo? Zítka. Čakaj, to nie je. Dobre, asi som sa spojil. Tak to je dobrá skovka, zek. Čakaj, ďaké sa mi podarí, výparku. On sa to sa mi asi nepodarí. Ty si šiel do toho baráčku? No do jedného baráku. Ja som ťa videl, ak si odpočoval hnedka do prvního, ne? Oh, ja som sa tu dostal. Tak, a tu ma nič nenájde. Oh. Kde si? Počkaj. Kde by... Škoda, že... Si nešiel so mnou tu, aby by ťa nikto nenašiel. Kde si? Dole u cesty. Jak si odpočoval do baráčku? Tak ja som akoby šel ešte kousíček rovne a zaklempil som sa ako zítka. Vedľa ostatních. Počkaj. Sem u studny. Je to rozbeha. Nevidím ťa. Takže vlna, vidíš... teďka tady by probiehla kolem mňa. Pod za mnou, pod za mnou. Pozdě, nemůžu. Rýchlo. Nemůžu. Aha. Potek zemřel. Ha, dobré, Zakir. Proběhl, můžeš ven. Ne, nechoď ven. Ne, nechoď on jde ku mně. On mě najde tu, ne. Dobrý, já můžeš. Jsem skrytý. Můžeš. Ne, on je. Aha, dobré. Ne, nemůžeš. Spátky, spátky. Ne. Já nemusím být, ano. Prostě já nemusím být solid box. On mě to neuvidí. Hej, tak to je dobré město. Já mám taky dobrý místo, no. Ale tu proste to ani nikto nepredpokladá, tež... že tu budeš. Ja tady... Lebo ja som proste za blokami. Ja tady mám... Tuto kolem... to je ešte lepšie. Ja tady mám kolem sebe dva cobblestonové zítke. Okolo tady ich je... Môžem ísť von? Alebo skús pobehnúť toho domčeku. Môžeš ísť ven. Aha, tie vidím za oknem. Poď ven. No, tak poď. Nie, je to... Nikto tu není. No, už je. A nevidel ťa. Nie? Tak poď do toho domu, vieš, ktorý to je. Vím, a nemôžu, pretože mňa uvidí. Tak rýchlo prebehni, oni keď tu zabehneš, už nemajú šancu. Nemôžu, teď tam sú dva hnedka. Jeden umřel, a druhý sa tady motá. Ne, ja tady mám dobrú skovku. Ale tu na to nikto nenájde. Myslíš, že mě prostě... jo? My jsme tady tři cobblestony vedle sebe teďka. Takže... No, že to zase za bokami, takže to se nemá nějako trafiť. No, já tady zase mám takovou dobrou skovku. Zkus jít fakt do toho domu. Nemůžu teďka tady jezdit na u mě. A čumí na mě. Teď fakt nemůžu, jsou tady dva. Já vidím. Nějaký GG a OMG Gertrude? No. Tak už odišli, poď. Bežím. Tu som. No, vidím ťa. Je za mnou? Jo. Kam? Dole. A? Tu? Tu? A počkaj, ja tu chcem zapreskač. Si tu? Jo. Počkaj, kam si šel? Aha, tady si šel. No proste... Ja si zalazu sem. Ja rúsa. No, no veď. No to ťa proste nikto nenájde. Nenájde, no. Ne. Kto tam? Nebo sem? Tam sa nevejdu.
A je ideme provokovať vonku, nech niekto behne a proste nebude aj vedieť. Nájde Kiro, zostane. To je teda vdy. Idem na lol. Hej, sama sebe mám ísť furt na teďka už. No. Ja idem na lol. A to jak si našiel? Tohoto. Nie, ja som neprišiel tu do toho domu a to je taká posteľ a tam chyba jedna bývá vlna. To som zavliezol tu. Pozeral som na dver a naozaj, že tu je nejaký sklad, ktorý je dole. Som tu vošiel, som tu napreskákal. Tak sa schovej. Nie. Ja si mi ráhnem na posteľ. Co na to je dobré? Jak pre niekto píše, omg, nezabiješ mi Gertruda. Vidíš to tam? Mhm. Tak je 40 vteřin. Nic rozbijám okno. Slyším vás, jak to tady praská. Kolik jich teda je? 3? Já jdem ku těbe. Pojď. A jsem tady v takový pěkný díře. Hej, jestli mě dostane od té jedna půlboka, jaké bych. Tak byš tam do té díry, ne? No večer. Tak proč furt hejbeš? A ne, tam do tý, na podlahu. Ať jsme v stejný úrovni. Oh, pacha. Tu, co někdo? Nad náma. Gertruda. Za kdy vyhráli jsme. Já tě nahlasu měl dobře, já pojď vám. Nejdu. Tak je tady málo prostor, jak to bouchá přímo nade mnou. Tak, taky je konec, ne? Daj Romeno, obi. Pojď na obi jedna. Zase jako to dozen dát. Počkej. Vidím, mě rozkliknou knížka, už obi jedna. Jsem obi jedna. Kde pak seš? Kde seš, ty balce? No, na ledě. No, já jsem na ledě. Tebe nevidím. To si lobby jedna? Jo. Ale asi jsem vyseknul to... server, protože se mi nikdo nehejbe. A, už to vidím. Tak, my pak to ukončíme. Nedá se jít na toho sněhu jaká? Asi. Máš ten jump boost. Máš jump boost, takže... No, no i tak. Pochybuji, že se tam trefíš. Má. A že nie? Aspoň tu. Já to přeskočil. Počkej, čekej na mě. Počkej, jsem vyskočil na nos. Možná, nie, jsem spadl. Tak jdem ještě raz. Já jsem tam. Počkej, já jdem tam hned. Trefím se tam? Ne. Aha, tam se asi nedá skočit, nebo dá? Možná, počkej, pozor. Skoro. Zdáme ještě parkour. Na konec. Kto tam skočí? Ale byste byli jiný, já tu hamači? Ty vás spadl. Ale byste byli jiný, já tu hamači? Mohli jsme si dát i klasický parkour. No tak... Mohu tam počkej. Mám asi 30 map. Takže se Kyr... Víš co máš dělat? Nevím. Nevíš? Jak nevíš? Nevím už. Je, jsem hej, to není možný. Já prostě držím šeptalý, tam se tady jako kreativu. To se vůbec nedá dost. Ne, kašu na to. Pojď na let. Ne, já mám hrát to sněhu jaké. Mám to na tu ruku. Ty tam netrefíš. No, na ruku, ano. Tu ne. Pod jeho frňák. Mě zajímá, že to je takhle naschvál, že se tam nedá dostat. Kdybyže není ten jump boost, když se dostanem na druhou stranu toho. A, alebo to možno obskočím. Ty vole, proč tady vítám jako kreativu? Já se tady připávám jak na let's buildu. To není možný. Já jsem to jako netrý. Či nefunguje? Ha. Jak jsi to udělal? Tu na ten bok, no, a skočiť, ale baka na ten nad tebou. No práve. Choď úplne na kraj, a tu na ten koniec nosu. Ne. A nespadol som dolu. Bekir. Ne.
Poď dolu. Nie. Tak sa zústa. Jo, jo. Nie. No tak poď. Povidel. Tak jo, ďakujem, toto pre všetko ukončíme. Ďakujem za schýlitiu, ufám, že sa vám video líbilo. Pokud to vám zapenete ohodnotiť a zase niekdy u dalšieho dílu. Ahoj. Tschüss.